Posloucháte Rádio Frekvence 1. Kraus a Blondýna. Pivo v petce. Dříve opovrhovaná věc, teď zachraňuje pivovary po celém Česku. Co vy na to? No to tak bývá. Nouze naučila Dalibora ústy. To jako potom zíhnete a ráda si loknete z čehokoliv. Hlavně, když je to dostupný. Tak to myslím, že všichni jsme v mnoha ohledech skrotli. A něco na tom jaksi je i správného, že člověk vidí, jak dobře si žil teď, když si tak žít nemůže. No tak to se týká i toho lemtání z petlahve šťastného. Od 8. června mají být otevřené restaurace. Myslíte, že Češi vezmou útokem jako hobby markety? Ne. No tak hobby market je něco jiného. Hobby market a ještě jaro, jo? To jako jsou dvě věci. Ty lidi potřebují sázet a tak dále. A já to přesto považuji za správný rozhodnutí to odevřít ty hobby markety, protože pro spoustu lidí je to skutečně psychický vyžití se. Oni jsou na to zvyklí, dělají to každý rok. Je to jejich hobby, mají to rádi. A je tam i kus té obživy a tak dále. A oni si stěžují na to, že se tam také navalilo, no tak by se stačilo, kdyby se tam líp dodržovali ty rozestupy asi a ta disciplína, ale to je v Česku náboženství, který jako má moje sympatie, já sice to nejsem tenhle člověk, ale chápu to a já sám rád do těch obchodů pak taky jdu a vůbec nevím, co bych si tam koupil, ale hraju si, že jsem něco mezi řemeslníkem a zahrádkářem a pak vyjdu s Nanukem, ale... Ale kocháte tam se. Tam se ukáže, co se... Ne, tak já mám takový rád ty zahrádkářský výdobytky, ale moderní, jako robotický sekačky. Tak, jo. No. A mám rád všechny ty výmysly, které se dají na zahradě použít. Takže já pak jenom hledím, jak ty stroje to dělají. A kdyby bylo po mém, tak bych si koupil obří traktor, kterým bych zvoral celé. A ty obdivuju takový ty kolosy, anebo ty zemědělský stroje, co vypadá jak pavouci. Aha. A mají takový ty vysoký, tenký kola. To jsem jako harant, úplně vždycky na to koukám. No ten je nádherný, jaký má ty dlouhý, on z toho kropí to hnojivo, to je nějaký zločinný, protože já to mě jedno. Kraus a Blondýna. Výročí před 50 lety zazněla z Apollo 13 věta: Houstone, máme problém. Ano, to je slavný. Na to? To je slavný, no ale tak to bylo něčím velkolepý, jak to proběhlo. A je to slavný příběh, no. Houstone, máme problém. No a věděl jste, že ta věta byla vlastně jinak, že tohle je upravená věta? Původní věta zněla totiž: Houstone, měli jsme problém. Tuhle tu upravenou hlášku proslavil film s Tomem Hanksem z roku 95. A to měli jsme problém je kvůli tomu, že oni vlastně se ozvali, nebo respektive Houstone neměl spojení s tou stanicí, nebo s tou, že jo, s tím... S tou stanicí. A vypadlo to na pár sekund. A po těch pár sekundách se ozvali, ano, a právě řekli, měli jsme problém, ale mysleli si, že to je vyřešený. Ovšem nebylo, že? Nebylo, no. No, tak to je slavný příběh, ale jako vlastně šťastný. Vy jste sledoval tehdy boj astronautů o život? No, tak já jsem sledoval všechno, co se týkalo kosmu, protože mě to ohromně vzrušovalo. I Gagarina, to jsem byl malej, ale pamatuju si, že ve škole jsme nějak povstali, než si učitelka uvědomila, že nezemřel, tak jsme se zase sedli. Ale, ne, že jenom vyletěl. Ale... Chudák pak zemřel později, ale tak mě to celý vzrušovalo a když přišel raketoplán, tak z toho jsem byl úplně uhranutý. To jsem studoval všechny možné fotografie, to mě to fascinovalo, ale mě to fascinuje do dneška, protože jako člověk, který prožívá silný jaksi zážitky už jenom v letadle, tak představa, že sedím v té raketě a teď to odpočítávají, že půjdeme nahoru, tak to jsou pro mě jedny z nejhorších, co si umím představit, protože představa, že řeknu, prosím vás, já jsem si to rozmyslel, abych rád vystoupil, tak to z té rakety skoro nejde. A už vidím, jak říkají, to nám je teď jedno, jdeš nahoru, a pak uvidíme. A pak je druhá věc, kterou tam obdivuju, jak dlouho jsou v těch modulech na té oběžné dráze. To já bych přiletěl v tekutém stavu, právě v PVC obalu. A byl bych i hned k pití. Kraus a Blondýna.
Válečný veterán Tom Moore brzy oslaví sté narozeniny. Přesto vybral pro britské zdravotníky 1 000 000 liber. Co vy na to? No ale to je obdivuhodný, ale řekněte, jak je vybral. No, to je, jako to je právě, obdivuhodný. To je skvělý. No, líbilo se mi, chodil, že? No, on řekl, že bude chodit, jemu je 99. A on řekl, že přejde po té zahrádce 100krát nebo co, ano. Tu trasu, a že schání vlastně peníze sponzorsky na ten národní zdravotní systém britský a ukazuje vždycky, jsou videa, jak to chodí. No a vybral kolik, říkáte teďko? Chtěl vybrat 1 000 liber. Ano, on chtěl vybrat 1 000 liber. Ale vybral už o hodně víc. No, vybral 1 000 000 liber a asi pokračuje. No to jo. To je prostě neskutečný s tím chodítkem, pán. No ale tak to je, oni teďko navrhou ještě, aby šel do rytířského stavu, aby ho měli jmenovat. Ale je pravda, že to je tak silný motiv a tak působivý, že zafungoval jaksi bravurně a ještě ten virální způsob toho šíření, on to dělal vlastně z vlastní iniciativy, on měl ten koronavirus totiž a oni ho vyléčili a on z toho vděku, to myslím je. Aha. A já myslím, že tam dneska jsou kolem 30 milionů liber nebo kolik, to je neuvěřitelné. Neuvěřitelné. A ono to pořád stoupá a on teda krásně vypadá. A on je navíc člověk, který má pro Brity důležitou historii, jaksi vojenskou a tak dále. On je takový hrdinský typ britský, takže pro Brity je to symbol krásný. A pro nás taky, akorát, že u nás zatím takový nic není. Ale nemůžeme chtít tyhle věci v Česku, my jsme v tomhle výrazně jiný. A máme taky jinou historii. Klaus a Blondýna každé ráno exkluzivně na Frekvenci 1.